dnešní díl moderuje Dagmar Brázdilová, držitelka ocenění Top Ten v letech 2000 až 2011, třikrát oceněna World Prestige, dvojnásobně ohodnocena uznáním Celkový přínos pro společnost Acuna, členka VIP klubu. Hostem je Jiřina Kurfürstová, osminásobná držitelka ocenění Top Ten, dvojnásobně ohodnocena uznáním Celkový přínos pro společnost Acuna, třikrát oceněna Acuna Prestige Silver. Dobrý den, vážení diváci, jmenuji se Dagmar Brázdilová a jsem nezávislá distributorka společnosti Acuna na pozici viceprezidentky. Ráda bych vám dnes představila jednu z nejúspěšnějších obchodních partnerek společnosti Acuna, a tou je paní Jiřina Kurfürstová, která dosáhla na pozici národní ředitelky. A ráda bych pro vás s ní jí položila několik otázek. Jiřinko, jak ty jsi přišla k Acuně a co tě přivedlo k takovým výsledkům a úspěchům, které jsi dosáhla? Tak to si myslím, že je strašně jednoduchý. A hlavně z mě přivedla ty do Acuny, která z mě sdělila, co je v životě potřeba. A to je zdraví a finance. No a já, když jsem se nad tím tak zamyslela, tak jsem si řekla, vždyť finance a zdraví bude potřebovat snad každý člověk na světě. Tak proč ne? Tak to byla nádherná myšlenka. No a řekla jsem si, že už ji nikdy neopustím. Ráda bych se tě zeptala i, co si myslíš, které vlastnosti tvoje osobní tě k takto výraznému úspěchu přivedly? Vlastnosti, protože jsou cholerik a cokoliv neudělám, tak mám výčitky. Takže pracovitost? Přesně tak. Já to vím, já jsem se cíleně ptala, protože o Jiřince samozřejmě za ty roky, co se známe, tak ji znám a vím, že je nesmírně pracovitá, vytrvalá a když se rozhodne pro ten svůj cíl, tak jde, opravdu jde za ním. Vás jako diváky by jistě zajímalo, co tě vedlo k tomu, že ses rozhodla jet několikrát i do zahraničí, budovat vlastně zahraniční obchodní sítě, protože vím, že máš obchod v několika státech světa. Zase bych řekla, že to bylo díky té myšlence. Pomáhat druhým, no a potažmo i sobě. A to, že jsem se rozhodla do zahraničí, tak Acuna to umožní. A proč teda ne, když můžu? Tak vždycky, když jsem udělala nějaké to obchodní jednání, tak jsem se vždycky zeptala, jestli má někdo někoho třeba v Polsku, v Kanadě, v Německu, na Slovensku a tak dále. No a když jsem kladla otázky, tak jsem dostávala odpovědi, pochopitelně. No a tím pádem se mně moc líbilo, že můžu vlastně podnikat v celém světě. A zase se vrátím k té úžasné myšlence zdraví a finance. Oni sice finance nejsou všechno, ale všechno je za ně. No a jenom zdravý člověk může pracovat a předávat ty myšlenky, že si může kde kdo tady na této planetě změnit život. Díky právě Acuně a jejím možnostem a její nabídce. Takže změnit život k lepšímu, jak přesně, zdravotně, tak finančně. Tak. Vás, diváky, určitě by zajímalo i to, jak je možné, že ty dáma ve věku, v kterém jsi stále takto aktivní, protože spoustu lidí odchází do důchodu a myslí si tím, že vlastně ten jejich život už tak nějak dojíždí a já na tobě vidím ten elán a prostě tu pracovitost stále budovat něco. Co bys poradila těm ročníkům starším? Co bych poradila? Aby se nebáli, protože pomáhat lidem je lepší, jak jim ubližovat.
A to, že i v mém věku, tak to je právě ono, že nemusím čekat někde, abych získala něco, co není možnost získat bez práce. Tak dál předávám lidem to, co oni chtějí, a pak budu mít to, co chci já. A proto ten věk vůbec nerozhoduje. Naopak, aby vždycky za námi něco zůstalo. Protože jestliže budeme od 50 let neustále říkat, teď jsou v důchodě a nějak to dojedu, tak si myslím, že je to docela smutný. Takže Akuna si mě hledala, až si mě našla. Myslím, že velikánskou roli v tomhle hraje i ten pocit, že jdeš příkladem třeba svým vnukům, že je možné žít život nejenom zaměstnanecký, ale že je možné bez rizika podnikat v jakémkoliv věku, protože my tady u Akuny vždycky říkáme, že nerozhoduje ani věk, ani pohlaví, ani vzdělání. Takže ta myšlenka toho, že jednou předáš svým třeba vnukům velikánskou firmu, hrála taky nějakou roli? No, tak to byl přímo důvod, proč jsem se do toho pustila. Protože jestliže mohu přenechat dědictví svým dalším vnukům, svým nejbližším, tak to je přece nádherný. No a když ti vnuci přijdou a já bych jim podala jenom ruku a nepodala jim nic jiného, když potřebují třeba na něco přispět, tak mě dělá obrovskou radost, že právě i v mém věku a oni tím si berou vlastně ten příklad i z toho, babičko, jak je možné, že ty a proč ty, a mě to nesmírně posiluje a motivuje jít dál a nehledět až honem, spěchat do hrobu, ten si počká teda. Super, já samozřejmě vím ty tvoje myšlenkové pochody, protože za ty roky, co se známe, tak jsem čekala tuto odpověď, ale my můžeme nabídnout řešení právě pro všechny lidi v jakémkoliv věku, a ty jsi příkladem toho úspěchu i opravdu, když člověk má x křížků, nebudu říkat kolik, ale jdeš příkladem nejenom těm vnoučkům, ale i lidem, kteří mají určitý věk, tedy každý má možnost zbudovat ten obchod, a nejenom v České republice, ale v tuhle chvíli vlastně v 15 státech světa, takže já jistě za všechny diváky tě poblahopřeju k tvým úspěchům. Děkuji moc. A popřeju tobě i tvým obchodním partnerům spoustu zdraví, lásky, spokojenosti. A vám všem, vážení diváci, hodně světla na vaší cestě. Děkujeme. AkuGold, aktivní regenerační sérum, revoluční produkt s nanočásticemi zlata. Příležitost pro každého, zdraví pro všechny.